mean, it's only festival of clarinet, festival of music, festival of friendship, festival to meet people. So it's why I am so happy to come here, even if it's too short. Short time, but big pleasure. I like it because it's a very good event with a lot of interesting professors and promising young people. And of course, Prague is a town with a big history. I love Czech people, and the young men, the young girls, everything. I love Czech. Personality, clarinet, love. Je to prostě akce, která si tu pozornost zaslouží. Ono dnes zorganizovat týden trvající akci chce nesmírné úsilí a já toto obdivuju. To bylo docela letos pozoruhodné, protože když studenti přijeli, tak jsme si říkali, no tak nějak nejsou buď ve formě, nebo ono bylo teda hodně horko, ale potom musím říct, že to byl jeden ne jako z nejlepších koncertů studentských, co jsem tady slyšel, ale řekl bych, že jeden z nejlepších koncertů vůbec.